Obviously, person is also honest now. Demo opening. Okay. Nothing. Epico. Nice. No to tady. Máš to, co tady s... To je ten sto. Jest, mám bébé. Mami. To je super, bro. To nevidím. Aha, nevím, co vidět. Je to obnočilo gase. Jo. Když tam bych dosáhnout 100 odběratů, často. Je 100 odběratů, bych to dosáhnout. Pokud se ještě dali odběr, tak si rád můžete. Pokud si to vždycky se jim do toho openingu, to se to až do konce. Když jsme to náš odběr až zvoneček, hledám tam nevím, do spolu s vašich videí, když nás zaujmou. Jdeme na to. Tak. To došlo to určitě. Stane. Nějaký box? To seklo. Seklo. Jsem klikl. Nechci. Je to ten box. Teď jsem otevřít. Já se to taky otevřít. Že si tam padne. 12 tam mám. Já mám 11. Dobře. Tam bude. OK. To co udělá. Tam je květnou. To ten pěkně strašně líbí. Praskající berry. Nice. Takže pět na toho Edgara. Tu skinu, tak to je hustý. Tak jo. Co má tam? Ještě něco máme. Tohle je prachy. Čau.